Vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme druhou a nejspíš i poslední epizodu z Minion Masters, což je hra, která vznikla na základě spolupráce, jak už víte, protože my si tady říkáme všechno. Minulý video jste ohodnotili mnohem líp, než jsem čekal. Upřímně jsem čekal, že mi to dáte hrozně sežrat, že to video bylo sponzorovaný, ale máte pro to pochopení. Myslím si, že jsem tam vysvětlil dost jasně. Pokud jste video neviděli, tak koukněte na kartu. Za to bych vám chtěl poděkovat za váš skvělý přístup. Tohle je druhý video, protože byly domluveny dvě videa. Další videa z téhle hry by vycházely pouze, pokud by o to byl nějaký fakt jako velký zájem. Což nevím, může se to stát. Od toho jsou tady lajky a dislajky a od toho jsou tady hlavně komentáře, takže nezapomeňte kouknout, napsat, vyjádřit se, zareagovat a to bude asi všechno. Dneska se dáme pár dalších bitev, hlavně si představíme deck, protože v minulém videu jsem to úplně totálně kazil tím, že jsem měl, ještě pořád vlastně mám deck složený hlavně ze spellů, takže to teďka přeházíme a změníme si mástra. S tím, že jsem ještě teďka schodil grafiku hory, a čistě proto, aby jsem získal víc FPS. Doufám, že to pomůže. Vím, že se minulý video trošku sekalo. Tak tohle je prostě poslední věc, která mě napadá, protože nic lepšího už neudělám a brzo se tahle mašinka snad dočká upgradeu, aby už tyhle ty videa frčily na těch 60, protože nemyslím si, že tahle hra je nějak extrémně náročná na to, aby to můj komp neměl zvládat. Starouši. Jdeme teda do deckbuildingu. Tady nahoře v té desítce můžete vidět deck, který aktuálně hraju, s tím, že dole, tady uprostředka samozřejmě jsou karty, které můžeme vyměnit. Věc, kterou chci určitě zkusit do svýho deku, je Blue Golem. Myslím, že pravým tlačítkem se na ně můžeme podívat. Můžeme, přesně tak. Tak takovýhle týpeček, zajímá mě, co bude dělat. Není tady napsaný, co targetuje, jestli to funguje jako v Supercell hrách, že targetuje defenzivní budovy nebo něco takového. Ale uvidíme, to můžeme zjistit jedině, takže to vyzkoušíme. Takže hodím ho místo nějakého spelu, třeba místo toho pětilikového spelu, protože to bylo hrozný. Pak tu máme kanon, který si taky vezmu. Díky tomu získám možnost položení si turety na svoji stranu. Uvidíme, jestli to k něčemu bude. Pak jsou tady takovýhle dva týpečci, který zepojou tím, že útočej, takže ty chci taky vyzkoušet. Trošku si natočím monitor, protože vidím ho, vidím prd. Uklidni se. Nevím, jestli to mikrofon pochytil, ale tohle bylo docela špatný. S tím, že jsem v minulém videu říkal, že bych chtěl ještě sniperku, už mi v tom deku chyběla, takže ji tam teďka přidám. Nevím místo čeho to bude. Bude to nejspíš místo těch 10-elikových bráchů velkých, protože oni byli super. Chci mít trošku levnější deck a chci jezdit trošku víc brutálně a víc rychle, takže si myslím, že jsem teďka udělal správnou věc. Nebudem trál okecávat, jdeme betlit a uvidíme, jak mi to s tímhle novým deckem půjde. Snad jsem udělal všechno, co jsem chtěl. Ne, samozřejmě nevyměnil jsem mástra, jak jsem říkal, že udělám. Tak v příští hře, pokud nezapomenu. Jakože zapomenu. Mimochodem, pokud se ti tohle video bude líbit, samozřejmě to like tlačítko tam je a je tam vždycky, takže se neboj a zmáčni ho a kup si. Jsem zapomněl, že na sobě nemám merch. Kup si můj merch, který právě teďka vidíš na obrazovce. Já budu jedině rád. Děkuju. Tak jo, zkusíme třeba tadyhle typky a dáme sem tohle z toho. Toho šermujícího, zase jsem zapomněl, jak se jmenuje. Mě je dobrý kus těch FPSek. Nedostávám zaplaceno za to, co v tomhle videu říkám. Já v tom videu můžu říct prakticky cokoliv a říkám vám, tahle hra je strašně hezky zpracovaná. Ale já a výkon mýho počítače mi to úplně nepovolujou, takže já nemám na výběr a tu hru mám stejně ošklivou nebo ošklivější, než bych mohl mít, takže z toho mám vždycky úplně depky, no. Každopádně, kanon docela jako pomohl, teda mohl tady být o chvilku díl, no. Tohle to bude bolet. To tu moji towerku docela škráblo už, to jakože jo. Snipera, konečně jsme se dostali na něj a podívejte se, co on dokáže. Nestihl vystřelit, to přesně dokáže. Až tady budu mít trošku víc heavy oponenta, tak uvidíte, co on všechno dokáže. A taky jsme se dostali k mý nový jednoce za 7 elixíru. To je vlastně ten golem, jo. Já jsem podle obrázku nepoznal, co to je. Za něj dáme tyhle ty zepující hošany. Já mu budu říkat Minotaur, protože on vypadá jak Minotaur. Ten obrovský, jak pomalu útočí a má obrovskou damage. Tak každopádně, golem se s tím docela slušně poradil. Towerce něco ubral. To jo. Oba mosty teďka svítily mojí barvičkou, to se mi líbilo. Pardon. Dáme draka jako podporu. Snipera a myslím si, že teďka jsem vytvořil třeba jako úplně brutální kombo, jo. Já to tady spelnu, myslím si, že to jsou ty šípy. Se nemýlím, konečně jsem nějakou kartu trefil. Ale mě to tady všechno pochcípalo. Teď už tady mám jenom snipera na mostě a ten úplně nestačí na tenhle swarm, který tady teďka byl. Můj sniper má skvělou damage, ale málo HP, to je jasný. On se přesunul tím portálem, který jsem tam dal, jo, takhle on to udělal. Tak to jo, takže dáme golema, dáme další portál, protože mě to teďka nic nestojí. A supportem to ještě těmahle goblinama hnustýma, nevím, jak se to jmenuje. A na druhou stranu dáme mušketýra, který jsem tam se všem poradil krásně.
mušketýra supportnem ještě drakem, na levou stranu dáme snajpera za toho golema, který tam ještě furt fightí, protože golem má docela dost AP, takže ten co tam v pohodě teďka je. Položím minotaura, myslím si, že on ho tam položí taky, každou chvíli, protože ho většinou pokládáme nějak tak stejně, co jsem vypozoroval. Mám připravenou fireballku a nebojím se ji použít. A náš oponent už má jenom 900 APček, což já mám ještě furt 1800. Minotaur se mi teďka spawnul do portálu, takže ho tady máme jakoby podruhý. Co takhle minotaur golem combo? Já si myslím, že týpek končí. Já si fakt myslím, že jo. Ještě tyhle ty rychlý gobly nějaký hodíme. Připravím si spell a ty šípy. Nahodil tady, ne, sniper, já myslím, že to je tureta nějaká, on to byl ten sniper, kterýho jsem šípnul. Třeba jsem čekal, že tohle to přežije, jo. Okej, teď tady jde zase o moji towerku, já jsem si tak jako trošku nevšiml, že umírám. Každopádně myslel jsem si, že teďka už je teda fakt jako do ničím, že nebude mít šanci, ale on to ubránil. Skutečně to ubránil, fireballku hodím. Tím jsem se tady krásně pročistil cestu jak drakovi, tak golemovi. A možná už to bude stačit. Sniper střelil ještě, ale nestačilo to. Ale sniper se teleportnul. Myslím si, že... Sakra, mám docela problém, mám docela solidní problém s tímhle jeho minotaurem, ale dobrý. Dobrý, ustál jsem to, přežil jsem to. Šípnu to tady a myslím si, že teďka už si tady tu cestu uvolnil tak moc. Teď už si tu cestu uvolním tak moc, že to bude stačit. Já si to prostě myslím, že už jo. Dva snajpři, jeden z každé strany, mušketýr. Teď vychází další, dám další portál. Dalšího golema pošlu. 400 HPček pořád zbývá, tenhle boj už má prostě 5 minut. To je strašně moc. Tak pojď, frajere. Tak pojď. Ještě chvíli a ten boj už prostě mi bude dávat ty... Za chvilku se mi dobije poslední kolečko, což konvertuje XPčka na manu, takže ten elixir, nebo ta mana, chcete-li, sviští úplně brutálním způsobem, jo. A to už je prostě za chvíli. Spell ještě použijeme. I když tam toho moc nehitnul. 220 HP, prosím, teď už to musí stačit. Golem si prdne, ještě 20 HP, sniper to dodělal. Díky bohu. Ani jsem neměl tolik strach, že tu bitvu prohraju, jako spíš, že už byla hrozně dlouhá, už jsem ho chtěl prostě dodělat tohle z toho týpka, povedlo se mi to. A přece jenom, ještě trošku schodím tu grafiku, čistě jenom proto, aby tohle z toho video bylo koukatelný, co se FPS týče, protože rád přináším 60 FPSkový content. Dostal jsem 1000 goldů, level 14 reward, pak je tady další Supreme čestka. Myslím si, že je to nejlepší čestka hned po té legendární, co tady jsou, ale myslím si, že tu jsem na videu ještě neotvíral, možná minule, nevím. Seberu si odměnu tady. Sebral jsem si Battle Pass odměnu, takže mám další Supreme čestku, takže další opening. A dostal jsem Season Token, který si myslím, že můžu uplatnit v Power Towerce. A je to tak, je tu jeden Season Token. Tak to roztočíme. Dostal jsem Bratry Světla, ale Bratry Světla už mám. Říkám jim celou dobu bráchové a ona se ta karta tak skutečně jmenuje, což jako... Dobrý odhad, musím říct. Schodíme tu grafiku ty hry, hodíme to úplně na ugly. Já když jsem tu hru stáhl, tak jsem to hrál asi hodinu na ugly a nepřišlo mi to vůbec ugly. Nevím, jestli je to optimalizací téhle hry, ale prostě mi to vejš nejde a FPSka jsou pořád stejný. Zase jako starou se nesnáším, ale ne tak moc, jestli jako teďka třeba nedokážu odhodnout, kde je chyba. Každopádně, změníme toho mástra, jak jsem chtěl, ty se mění tady. Já mám 10 mástrů, takže mám pěkný výběr. Tohle je ten základní, který vlastně dostanete, když stáhnete hru. A já jsem jeden čas používal Volka, protože prostě to je... Ten jeho hlas je tak úžasný, že prostě už jenom kvůli tomu dubbingu bych ho tam prostě nejradši dal. Mám tu Setsu, a mám tu Apepa, nevím, jestli to čtu správně, mám tu Kingpuffa, ale to už roztomilej. Vezmu si Kingpuffa, už jenom proto, že je prostě roztomilej. Každopádně můj deck se mi líbil v té první bitvě, kterou jsem šel, byl jsem s ním spokojený, takže ho nechám tak, jak je. Jdeme zapnout bitvu číslo 2, která bude nejspíš poslední, pokud bude trvat tak dlouho jako ta první. I když tohle jsem řekl i v minulém videu a týpka jsem si sundal asi za minutu, jsem si úplně rozdrbal, jo. Člověk nikdy neví, necháme se překvapit. S tím, že já mám teďka naproti sobě Volka, to jméno si pamatuju, protože jsem před chvíli řekl, nebo samozřejmě nevěděl. Má snajpera, takže ten můj týpeček tam vůbec nemá šanci, to bylo úplně jasný. A já mám taky snajpera, takže jako týpek nemusí machrovat, on dosáhne na ně teďka. Takže toho jeho snajpera by mohl snajpnout, přesně tak. To bylo celkem snadný. Už se mu vrhám na jeho towerku a sniper pár se HP pěkně ubral, takže paráda. Nevím, co mám dělat. Nebudu pokládat tu retu, já ho prostě fireballnu. Doufám, že to bude dobře hozený. Nevím, jestli umřeli kvůli mojí fireballce nebo kvůli něčemu jinému, ale jsou mrtví, takže cíl to splnilo.
pošleme Minotaura, pošleme draka, no tak ale ten jí rozmáznul tu Vičku, nebo vypadá jak Vička, budu říkat Vička, jo? Teď jsem tady něco dostal, něco free, nevím co. Můj drak pořád šije do jejich towerky a nikdo si ho tam nevšímá. A víte proč? Protože Valko neumí střílet do vzduchu, takže on mi ho tam úplně ignoroval a on tam sundal úplně všechno, ten můj drak, ale úplně. To, co je prostě teďka ubraný, to je jenom jeho práce, což znamená, že udělám to samý, protože jsem zjistil, že má dost oslabený trupy na vzduch. A jo, objevil jsem jeho slabinu a teďka ho totálně zničím prostě. Nic už s tím neudělá. Frajírek, posledních 600 HP. Šetří si svýho draka? Co on dělá? Jo, ale tenhle ten je svině, tenhle ten skeleton, to si pamatuju, že minule jsem si měl docela problém. Nebo to byl jiný? Tak jako tak, už je v pohodě, je po problému, to je v pohodě. Vička do mě zase šije z dálky. A myslím si, že tohle to už je konec, posledních 340 AP, 295. Ne! On mi ho se snipenul. Hajzel jeden. To byl můj drak? 125 HP posledních. To sundám buď s pelama, nebo to zvládne můj sniper. Uvidíme, jestli on nechá projít mýho snipera. Sniper se neloknul, sniper to nezvlád, ale zvlád to můj týpek, který zepuje, můj guard. 65 posledních HP. Já si myslím, že na tohle už budou stačit šípy. Takže co to vyhraju hezky? Vyšlo to. Nemám to nepočítaný, ale měl jsem dobrý odhad. Každopádně, dostal jsem level 15 rewardu. Což je legendární čestka, jo. Už mě jenom upoutal ten název legendární, takže se jdeme otevřít. Doufám, že z toho padne nějaká super legendárka. Já jsem se upřímně těšil na kartu. Rubíny jsou super. Ale já jsem se těšil na kartu. Tak koukneme do shopu, jestli nemůžeme koupit tam legendárního brawlera, protože zase rubíny, teď jsem ale nekoukal kolik. Neznámou Supreme kartu, což Supreme si myslím, že je tady něco rarita jako Epic. Tak jako tak koupíme to. Dostal jsem skeletona, který má naprosto úžasný oblek. Pak je tady ale legendární karta, tý jsem si nevšim. Hypnóza, jo? Co to umí? Je to spell? Tak to je hodně hustý. Když použijete tenhle ten spell, tak na 5 vteřin v určitý oblasti, kterou vlastně ten spell trefí, tam kam dosáhne, se nepřítelovou jednotky postaví na vaši stranu, protože jsou samozřejmě zhypnotizovaný, že jo? A půjdou proti svým vlastním lidem, půjdou proti jejich towerkám. To se dá strašně dobře využít. Když půjdete na jeho towerku a nějaký push dobrý složíte a on si tam nahází co nejvíc svých věcí a vy ho zrovna zhypnotizujete, tak pro něj ta hra končí. Jako na féra vám říkám, že po tomhle tom videu z tohle ještě půjdu zkusit a dost mě zajímá, jak to bude vypadat. Tak jako tak, my jsme se dostali na konec dnešního videa. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Odkaz na tuhle hru najdete v popisku. Ještě jednou bych vám chtěl poděkovat za pochopení, který máte ohledně těch věcí. Další video už bude určitě nějaká Supercell hra, tak jak to máte rádi. A já se na vás moc těším. Uvidíme se tam příště. A ahoj, zase někdy. Čau.